lidi, tak vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na Walkboard. Kluci z Walkboard mě oslovili, že by rádi recenzi na jejich prkno, údajně nějaká upgradeovaná verze, vůbec o tom nic nevím, ani jsem ho vlastně sám ještě neviděl, takže koukneme do vidny a zjistíme, jestli to prkno stojí za to. Abych nezapomněl, dejte mi like, odběr, napište koment, co si myslíte o mojí tvorbě, co si myslíte o tomhle prkně. De facto můžete úplně cokoliv, protože bojujeme s YouTube algoritmem. Teď už definitivně jdeme na to. Máme za sebou unboxing a já musím říct, že jsem hodně mile překvapený, protože jako, aby mi někdo v balení dal držák na stěnu, čistič gripu, to jsem ještě asi jako nezažil, to jsou jako dost zajímavé bonusy. Je tam i hezké tohle téčko, se mi strašně líbí, protože většina výrobců dává jenom tady to klasické téčko, což tohle je fajn, že tam všichni dávají taky ty laciné imbusy, tohle je jako moc krásná věc. Mushingy náhradní a de facto jediná věc, co na mě působí tak jako zvláštně, tak je ten ovladač, ten má taky laciný dojem, taky jako je takový cvakavý, jako nic moc, ten se mi jako moc nelíbí, ale v závěru jsem se díval jako na webu a stojí $500, takže ta výbava, to je jako super. Já si myslím, že některé značky by se mohly jako inspirovat, protože jsou mnohem dražší, X-Way, a třeba nejsou občas za tu cenu schopni dát ani jako řemen do balení, takže za mě super. A jdeme se teďka podívat na detail toho prkna, nějaké specifikace a pak ho půjdeme projet. Deska se skládá ze 7 kanadských javorových vrstev a jedné bambusové. Předinstalované jsou tam washguardy s tím, že řídící jednotka je klasická Lifog ESC, což je taková ta klasika, co znáte z MIPA. Postrčením to zapnete. Mody jsou tam vždycky 4 na brzdu, 4 na rychlost. Motory jsou tam 2 600W, které by měly pohánět celou desku, myslím si, dostatečně efektivně. Baterie 288 Wh, která by měla dojet 20 mil nebo 32 km. Takže za mě prkno připravené na zajímavou zábavu. Jak můžete vidět, prkínko jsem zkoušel v různých prostředích. Zkoušel jsem ho v kopcích, zkoušel jsem ho z kopce a musím říct, že akcelerace mě dost mile překvapila. Já jsem ty hub motory už dlouho neměl a byl jsem překvapený tím výkonem do kopce. Samozřejmě se to nerovná řemenovému motoru, přece ten výkon do toho kopce bylo poznat, že i když jsem jel na tu 4, což je ten nejvyšší rychlostní stupeň,
tak prostě v určité chvíli už se zadýchávali a když jsem měl jako velmi prudký kopec, tak mě prostě rychlejší rychlostí než 20 km v hodině nevzali. Už to prostě nešlo, už to ty motory nedávaly. Ale co se týče z kopce, tak tam jsem byl docela příjemně překvapený, protože z kopce jsem očekával, že budu muset dodržovat trošku nohou, protože jsem zvyklý ze starších modelů Meepa, že ta brzda úplně nebyla silná. A na to, že jsem ji měl zapnutou jenom na 2, což je ten prostřední stupeň z těch 4, tak jako i z prudkého kopce, co uvidíte na videu, tak mě dokázal jako pěkně přibrzdit a myslím si, že by zabrzdil i na místě. Byl jsem jako opravdu překvapený, že ten motor je hodně výkonný a byl jsem opravdu mile překvapený. Co se týče zatáčení a karvování, tak ta deska je plocha, není na ní žádný concave ani nic podobného, takže tam mi to trošičku chybělo, přece jenom jsem ze svého X-Wave Flex zvyklý na tu konkávní desku, která trošičku pomůže s tím zatáčením. Navíc jsem tam neměnil bushingy za měkčí, jsou tam předinstalované ty tvrdší, takže se s tím zatáčelo opravdu pro mě špatně, ale na druhou stranu prkno bylo hodně stabilní. Jak je ta deska mírně flexibilní, není úplně extrémně flexibilní, tak jsem se necítil špatně ani na trochu horších silnicích. Když jsem jel po kostkách, tak kostky to už bylo trošičku horší, kočičí hlavy mi dali opravdu zabrat. A to bych ale řekl, že je spíš těmi malými kolečky, protože nejsem prostě zvyklý na klasické uretany, ale jezdím minimálně na Cloudwheele, který trošičku tu silnici změkčí, takže tam si myslím, že je spíš mezera v těch kolečkách. A baterka, já jsem s tím najezdil okolo nějakých, dejme tomu 15 až 20 km a zbývaly mi 2 čárky, takže dá se říct, že tady v tomhle případě nějakým způsobem asi výrobce nelže, opravdu z toho jde vytáhnout až cca těch 30 km a myslím si za mě, že jsem jezdil dost rychle, já jsem tam měl pořád ten 4. rychlostní stupeň, jezdil jsem do kopce z kopce střídavě, takže myslím si, že tomhletom pro výrobce palec nahoru, to opravdu zvládli dobře. A co se týče takových drobných neduhů, které to prkno má, tak to je ta klasická Lifox ESC. Já oproti Hobbywingu tuhle ESCčku nemám moc rád. Jde o to, že ona sebou má takové nutkání občas škubat, že když člověk pustí narychlo prostě to kolečko na ovladači, tak v tu chvíli ono to sebou jako kdyby malinko škubne. To samé při brždění, když člověk rychle zavere za tu brzdu, tak z ničeho nic to se uškubne, to tak jako nepříjemný pocit. Ten Hobbywing je takový víc plynulejší, ale nic, co by se nedalo zvyknout, nebo co by člověk nemohl přetrpět, protože pořád berme to, že to prkno stojí $500 a že za tu cenu opravdu si myslím, je to bezkonkurenční. Tak mám za sebou testovací jízdu na walkboardu a hele, musím říct, jako dobrý.
na to, že to je levný prkno za $500, tak za mě jako dobrá kvalita. Když vezmu desku, příjemně odpružená, není moc jako tuhá, ani moc flexibilní, jako fakt příjemný. Musím říct, že jsem fakt příjemně překvapený. A když vezmu kolečka, tak tam jsou klasicky uretany, že jo, takže co čekat prostě, většina lidí to stejně vymění. Já jsem koukal i na webu, že mají nějaké své cloud wheely, takže většina lidí to vymění za cloud wheely tamnější jejich. A co se týče motorů, tak já jsem dlouho huby nejezdil, nebo huby, každý to vyslovuje jinak, já říkám huby, tak jsem je dlouho neskoušel a musím říct, že tady v tomhle případě dost příjemný, jakože brzda dostatečně silná, nepřišlo mi, že by byla nějak extrémně slabá, nebo zase extrémně silná. Měl jsem to nastavený celou dobu na tu 2, což je ten nějaký střední mod, dá se říct. A rychlo jsem měl celou dobu na 4, zrychlení příjemný, občas to sebou cukne, ale to se dá si očekávat, protože tam je prostě řídící jednotka, která tam je a ta prostě tyhle problémy má. A když vezmeme celkově, pro koho to prkno je dobré, ale za mě každý, kdo chce ho třeba na ježdění do práce, nebo chce ho jenom na takovéto běžné projíždění a neočekává úplně nějaké zázraky, geniální prkno, jako levná záležitost, výkon skvělý, zahřívat se mi nepřišlo, že by se nějak zahřívalo, to je dneska docela teplo, dneska nějakých 27 stupňů, takže za mě jako opravdu fajn, takže díky, že jste se dívali a uvidíme se zase u dalšího videa. Budu rád, když dáte like, odběr, znáte to, jako vždycky bojujeme s YouTube algoritmem a uvidíme se zase příště. Čus.